Ahoj, kluci a holky z oken a okolí. Mám velkou radost, že jste si z pondělního videa stáhli tu šablonu, vystřihli jste si obrysy České republiky a snažíte se jaro a své okolí zachycovat skrz tu šablonu. Tyto první dva obrázky nám poslala paní Františka z Kostelce nad Černými lesy. Udělala mi hroznou radost, protože popisuje, jak se každé ráno se svými dvěma dětmi na video koukají a děti pak běhají po zahradě a snaží se něco nového objevit. Dále musím říct, že zatím toho pavouka, kterého mají u bazénu, tak jsem neurčil. Třeba přijde nějaká lepší fotografie, ale musím říct, že pavouky jste vzali na milost a posíláte mi další a další, takže určitě ještě nějaké další druhy se pokusíme určit. Jinak Kostelec nad Černými lesy, to je městečko, kousek od Prahy, asi 30 kilometrů. Vidíte, že to je takový trošku jazykový problém. Velké písmeno, malé písmeno, velké písmeno, malé písmeno. To městečko je poměrně malebné, ale bohužel kvůli přítomnosti sovětských vojsk po roce 1968 dostalo zabrat, protože okupační armáda si tam zřídila svoji centrální nemocnici z bývalého plicního senatoria. Když odešla, tak to momentálně je v takovém neúplně utěšeném stavu. Tohle je obrázek od Jolanky. Viděli jsme už obrázek se Zlaticí, ale tady je to takový jako 3D, protože ona umístila ten obrázek právě skrz tu Zlatici. Jolanka je ze 4. třídy. Tady je Saša z první třídy, několik z vás použilo motiv bezdězu, takže když se podíváte tady nahoře, tak tam je náš krásný hrad bezděz. No a tohle to už je od Lukyho s Vénou, ty si se šablonou také vyhráli, Luky a Vena chodí do druhé třídy, tady využili kameny, no a neodolali, opět vyfotili bezděz, takže kdo nezná okolí našich oken, tak tohle to je kopec, který se jmenuje Malý bezděz, tady je Velký bezděz a nahoře je Královský hrad bezděz. No a Luky s Vénou neodolali ani tomu, aby se za pomoci rodičů nechali s bezdězem vyfotit. Lukyho s Vénou ještě dneska uslyšíte, to snad mohu prozradit. No a samozřejmě svojí cestou šel Mike, vytvořil takové originální mapy, skoro bych řekl 3D mapy, stříhal, až si nejsem úplně jistý, jestli to je Česká republika, a každopádně do těch obrysů české mapy umístil vše, co na zahradě našel, takže tady můžete vidět zajíčka a vedle můžete vidět pravděpodobně nějakého krtka. Ale Mike samozřejmě posílá i spoustu dalších věcí. Mám tady od něj několik trofejí jeho dědečka, ale mě pro dnešek z té jeho sbírky zaujal motýl, protože motýlům jsme se ještě vůbec nevěnovali. Je to motýl, který se jmenuje Martináč, pravděpodobně habrový, a my si na něm můžeme ukázat, když nemyslíte dobře vidět, jak se liší motýly denní a noční. Takže se podíváte, tak ty noční motýly, Martináč je noční motýl, tak mají taková peříčkovitá, vějířovitá tykadla. Zatímco denní motýly mají ta tykadla taková hladká, jen takové paličky. Tady ten Martináč už to má asi za sebou, vypadá, že mu chybí kus křídel, pravděpodobně nějaký pták si s ním pohrál, a nebo možná Mike, to nám určitě prozradí. Takže náš vlastně první motýl Martináč, ale jinak posíláte velké množství housenek. Já samozřejmě nejsem žádný odborník, jsem jenom učitel, takže s nimi mám problém, ale občas se mi nějaká zadaří určit, takže zase si v příštích dnech určitě nějakou ukážeme. Tak a pojďme na dnešní záhady. Bětuška mi napsala toto. Máme na zahradě velkou záhadu. Každé ráno se to tam objevuje a je toho moc, strašně moc, stovky. Tak, možná jste si všimli, že u nás na hřišti se taky objevují po ránu takové dírky a kolem těch dírek je takové mokré jakoby bahínko. A tak je to, tam bývají stovky, ale možná když kopete do míče, tak jste si to pořádně nevšimli. Tak když se tam honíte, tady ještě detail jedné takové dírky. Tak, já jsem Bětušku navedl, aby si vzala rýč nebo nějakou motiku a zkusila hrábnout, jestli tam třeba nejsou nějaké krtonožky. A ona mi napsala
kromě jiného, že žádnou kartonošku neobjevila, že tam vlastně vůbec nic neobjevila. Ale potom tam šel v noci po tmě na tatínek. A vrátil se a říkal, že se tam něco hejbalo. Tak jsme se tam šli podívat a byly tam žížely. Ty žížely byly moc dlouhý a bylo jich strašně moc a hrozně rychle utíkaly do hlíny. Takže tyhle ty desítky, stovky děl vytváří obyčejné žížely. A my máme možná o žíželách trošku zkreslené představy. My je známe většinou tak, když rijeme na zahradě, že se tam někde líně pohybují pod tím rýčem, ani se nesnaží moc schovat, většinou není problém takovou žížalu chytit, ale v noci, když je tma, tak ožívají a po desítkách a stovkách vylézají nad zem, což se potvrdilo. A je to vidět tady na té fotografii, jak ta žížela zrovna z té dírky vyčuhuje, tady se snaží na tom, to je ten první obrázek, tady na tom druhém obrázku jsou dokonce dvě žížely, to je asi brané s bleskem, takže jsou tam dobře vidět. A jak ta žížela žije? Ona žije skrytá v půdě, relativně hluboko, v nějaké komůrce a v noci vystrčí přední konec. Přední konec poznáte podle toho, že je v té první třetině, v té první části těla takový opasek. Ona také patří mezi opaskovce a opaskovci patří mezi kroužkovce a tam patří třeba pijavice, kterou už jsme v jednom videu viděli. A ona má takové zoubky, pomocí těch zoubků v té přední části těla zachytí nějakou suchou část trávy a zatáhne si ji dovnitř a sní ji. No a ke kránu vystrčí ten zadní konec, kde má pro tentokrát řitní otvor a z toho řitního otvoru vytlačí právě ty hromádky, které jste kolem těch dírek mohli vidět. Ty vlastně ty nestrávené zbytky pak zakryjí tu její dírku, no a další noc se to opakuje. A já jsem si pro vás připravil takový jednoduchý pokus, abyste viděli, jak hodně je závislá žížala na tmě. Tak, můžete si to klidně zastavit, ale já vám to pro jistotu přečtu. Do skleněného válce, nebo do skleničky protáhle, umístěte navlhčený papír. To je proto, aby se té žížele v té skleničce dobře hýbalo a aby nevyschla. A jeden konec, ten, když to bude lahev, tak s tím dnem, tak zakryjte nějakou neprůhlednou látkou nebo papírem. A potom do té položené skumavky, nejlépe předním koncem, pokud ho poznáte, vložte tu žížalu. Pak ten válec uzavřete kousíčkem vaty. Ta vata je tam proto, aby ta žížela mohla dýchat. A pro jistotu ještě ten přední konec té skleničky nebo toho skleněného válce něčím osvětlete, třeba baterkou, abyste udělali část, která bude vyloženě tmavá a část, která bude vyloženě světlá. No a pak tu žíželu pozorujte. Jestli ten pokus vyjde, tak se ta žížela bude snažit co nejrychleji po tom vlhkém papíru dostat do té tmavé části. Já budu rád, když ten pokus nafotíte, natočíte, ale pokud budete dělat video, prosím vás krátké, třeba tak 20 sekund, protože když ho mám vložit do svého videa, tak by se třeba dvouminutovým, tříminutovým videem to video hrozně natáhlo. No a druhá záhada, ta je od Lukáše z Pětky, radši jsem si tam napsal, že je z Pětky, to zase nespletu, a on vyfotil několik stromů takhle u řeky a ptal se mě, co by to tak mohlo být. Někteří z vás tuší, možná, že i Lukáš to tušil, tady na tom větším obrázku z nějakých 3 metrů taky vidět strom, jakoby něčím nahlodaný a skutečně asi nahlodaný bude, protože když se podíváte na ten druhý obrázek, tak tady jsou takový otisky od nějakých mohutných zubů. Tak, a nebyl to dinosaurus, kdo to udělal. Nicméně, přestože to nebyl žádný dinosaurus, tak vidíte, že i takový poměrně mohutný strom se mu podařilo pokácet. Takže tohle je fotka stále ještě od Lukáše. No a já vím, kdo to byl. Takhle pokácet strom dokáže jenom náš největší hlodavec, který se jmenuje bobr. Bobr u nás prakticky vyhynul. A v posledních letech se zase zpátky do přírody vrací. Je to chráněný živočich, takže přestože patří mezi hlodavce, tak je zákonem chráněný, přestože dělá škody a když se vám objeví na vašem pozemku, tak vám taky během noci je schopen pokácet všechny stromy, které ho zaujmou. Tady fotka je zajímavá, protože mi poslal pan Klein, poslal mi do novin, pro které píšu,
a byl překvapený, že právě Bobr je přímo v centru České Lípy. Já jsem tu fotografii si prohlídl, hned mi bylo jasný, že to je Bobr a že to je fakt zajímavý, protože to je přímo pod tou hlavní křižovatkou vedle Ploučnice. A zeptal jsem se v muzeu, jestli v Lípě žijou bobři, tam se mě ptali, nebo tam mi řekli, že jsem se pravděpodobně spletl, že to byla Ondatra, tak jsem mi ten obrázek poslal a docela se zvedlo halo, protože v té době zrovna probíhala výstava o Ploučnici a oni ty fotografie chtěli, protože vlastně to byl důkaz o tom, že bobr v okolí Lípy žije. Dnes už to není žádná rarita, protože v okolí Lípy můžete vidět podél Ploučnice velké množství pokácených stromů, jak po proudu, tak proti proudu. A u Hlodavců ještě chvilku zůstaneme. Já jsem slíbil, že ještě dneska uslyšíte Vénu s Lukym, takže pojďme si je poslechnout. Milané, my jsme v našem bungru chytili myšku a já jsem ji viděl. A jak jste ji chytili? No prostě, ona tam si vyhrál malou důru, my jsme tam byli a Lukáš ji viděl, jak vylezla z té důry. Takže o morčata se nestaráte, budete mít tady domácí zvířátko. Hezký. A morčata taky dám já. To by jí sežrali. Syn tě to má nějaký nemoce určitě. Ale aby jí ne... Tak se budeme starat o dva. To, co chytili Vena s Lukášem, ve skutečnosti není žádná myška, dokonce to není ani myšice, ale je to hraboškolní. Živočich, o kterém se v poslední době hodně hovoří, z toho důvodu, že se přemnožil a uvažuje se o tom, že se povolí na polích používat jedna z poměrně nebezpečných látek. To je i důvod, proč jsem tam dal ten otazník, je to opravdu škůdce. No asi je, protože nás připravuje o velké množství například obilí. Ale my jsme si v minulých dvou dílech hovořili o dravcích a právě třeba hraboš je základní potravou řady našich dravců. Takže vždycky jde o jakýsi úhel pohledu. Já si pamatuju, že když jsem byl malý, když jsem chodil do 6. třídy, tak jsme u hlodavců měli ve učebnici vyobrazeného právě hraboše, křečka a sisla jako největší škůdce na polích. A dopadlo to tak, že momentálně jak křeček, tak sisel patří mezi chráněné živočichy. Takže možná si to ne každý uvědomuje, ale vyhubit hraboše by znamenalo také ohrozit například další zástupce naší fauny. No a já jsem jako poslední fotografii použil fotografii od tatínka Jolanky. Je tam zase bezděs, ten koukám, že přeze mě není vidět, ale je tam krásně modrá obloha a on mi k ní napsal toto. Dnešní raní, úžasně čisté koronavirové nebe, snad ta čistota chvíli ještě vydrží, možná si nezvyklého čista i klidu všímají i děti. Tak a dneska je 22. duben, je to Den Země a je zajímavý, že samozřejmě koronavirus je velice nebezpečný, kvůli němu jsme vlastně doma. Na druhou stranu způsobil to, že na řadě míst ve vodě, ve vzduchu, v lese je daleko víc čisto, než bylo v dobách, kdy všichni chodili do práce a nebo lítali letadly. Takže občas je potřeba se nad tím zamyslet, kdo vlastně je užitečný a kdo je ten škůdce. Já vám děkuji, těším se na další vaše obrázky a nashledanou zítra.